Zdar lidi. Pojďme rovnou k tématu dneska. Hele, prostě holky, když vám někdo udělá ráno snídani do postele, tak stačí říct děkuju místo kdo seš a co děláš v mém baráku. Tak to byla taková lehká nápověda k tématu, který chci s vámi dneska rozebrat. Před 14 dněma proběh fakt super kurz, který byl zaměřený vlastně na rozbor situací, které se vám můžou stát v běžném životě a na jejich dohru. To znamená, rozebíral se tam právo, legislativa, jak se můžete bránit, co dělat, když přijede policie. Hrozně zajímavý téma. Bylo to všechno pod vedením Honzy Pazdiory a Martina Stehlíka z Krav Maga centra Letná. A vlastně zajímavý to bylo tím, že ten celý rozbor prováděl policista a zároveň instruktor Krav Maga Rudolf Kotrč. Konkrétně jsme tam rozebírali různé situace, které se staly. Různé situace, které se vám můžou stát. Protože tím, že vlastně děláte nějaký bojový sporty, nebo tím, že se začnete učit sebeobranu, tak ze svého těla svým způsobem děláte zbraň. A čím víc trénujete, tak ta zbraň je pořád lepší a lepší. A pokud se dostanete do potyčky s netrénovaným člověkem, tak si prostě musíte uvědomit, že mu taky můžete hodně ublížit. Celý tenhle ten kurz se vlastně točil okolo tohohle z toho tématu. Kdy se začít bránit, kdy na to máte nárok. A samozřejmě jsme se bavili i o různých dohrách. Není to jenom o tom, že někomu hroznou vytankujete někde na ulici a je to všechno v pohodě. Ne, může to pro vás mít soudní dohry, může to mít pro vás psychickou dohru. No, ale zpátky k semináři a k tomu, co jsme tam vlastně dělali. První byl teda Rudolf Kotrč, který se pobavil o takových těch právních základech, o legislativě v České republice, o různých situacích, které se staly. Pak jsme si s klukama, s Honzou Pazdiorou a s Martinem Stehlíkem udělali rozbor pár videí. To obecně jako v Krav Maze občas děláme, je to vždycky hrozně zajímavá věc, všímat si toho, co ty lidi udělali v uvozovkách jako špatně, ale třeba dejme tomu, jak se mohli té situaci vyhnout a tak dále. No a v poslední části jsme si dali docela brutální trénink, docela pěkně jsem se unavil teda. Celý to trvalo asi 4 hodiny, kluci to organizujou tak jednou za 3 roky, ale fakt jako doporučuji, jestli se o nějaký takovýhle věci zajímáte, můžete přijít klidně na část tohohle z toho kurzu, až zase bude, protože jsou to opravdu zajímavý témata. Kdyby vás něco zajímalo, tak mi klidně napište, já to s vámi rád rozeberu, já si o tom docela rád povídám, takže si klidně s vámi vyměním pár slov, napíšem si nebo tak něco. A nebo v podstatě můžete kontaktovat klidně Honzu, a nebo Martina. OK, to jsem chtěl říct, jsem řekl, a teďka už jenom krátký sestřih z toho, jak tenhle ten super seminář vypadal. Takže se mějte, zatím, čágos.